OK, dalo by se říct, že se Sirem Jakarem se známe už déle než 5 let. No a za tu dobu jsme spolu navázali dost dobrý přátelství. A kamarádi to mají tak, že se často potkávají, chodí spolu na různé oslavy a podobně. No proto jsme se s Jakarem domluvili, že se potkáme. Také jsme pozvali dva naše společní kamarády, Hestringa a Pleje, a potkali jsme se teda v reálném životě. Bylo to hodně šílený, protože nás vyhodila Sekurity, poznala nás fanoušci a pak jsme hráli 100 hráčů v reálném životě. Také můj sál do konce roku 150 000 odběratů, takže pokud ještě nemáte odběr, tak ho určitě dejte. A jo, takových 50 000 lajků bylo fakt dobrých, protože tohle je asi to nejspeciálnější video na českém YouTube za tento rok. A jo, jdeme na to. Takže naše výprava začala. Menší nevýhoda byla to, že venku sněžilo a byla to úplně strašná zima, ale nějak jsme to přežili. A tak jelikož každý bydlíme úplně jinde, tak každý jel něčím jiným. A Jakar jel vlakem, já a Play jsme jeli autobusem a Hestring krmil holuby. OK. Takže lidi, přijel jsem do Hradce. Jsem jako potkat se s Hestringem. Tady je Hestring. Ahoj lidi! Ahoj. Tady je Play. Ahoj. Ahoj. Oh my god, ahoj. Je to Sirem Jakary? No pardon, to se asi někdy pojde, že já jsem tady jenom váš fanoušek velký, nazdar, nazdar. Pak už vás fotku. Chceš mi vás fotku? Ne, podpis od tebe nechci, pardon. Takhle, krásná fotka, děkuji. A samozřejmě první místo, kam jsme zavítali, bylo nákupní centrum. Kam jsme se šli najíst, ale byla to dost velká chyba, protože nás tam poznali fanoušci. Takže lidi, teďka jdeme se Stringem do Bambule. Jdeme si koupit si rekary figurku z Bambule. Doufám, že tam bude. Doufáme, že tam bude teda. Ty bude, lidi, pokud tady dáte 50 000 lajků, tak natočíme vlog z tady z největšího zábavního centra v Praze. No a samozřejmě jsem jako správný youtuber dal 20 korun na děti. No a hned pro mě další děti přepadly, abych se s nimi vyfotil. Jelikož to úplně neumím, tak jsem se tam tvářil asi nějak takhle. Let's go. Dám si to do rámečku. Trošku, tak co na to říkáš? Slavný život slavného Minecraft youtubera. Potom nám konečně přinesli jídlo, bylo to výborný, aspoň 3 body z 10. A Jakary se rozhodl, že mi daruje hranolky. Jaké má zálu svatosti, no? Takže... Jo, to je romantický, ty jo. Ty bogo. Sirem Jakary, můžete ho poznat podle jeho rukou. Teďka jí KFC kuře. Jaký to je Jakary? Je to dobrý? Moc dobrý, má tady ketchup. Moc dobrý, má tady ketchup, ano. Hranolky tady. Hranolky. Prostě tady, luxus. Má tady, ano, a i salát, jako. Musí to být zdravý, že jo? Jenže potom nastal hodně velký problém, protože kolem šel kluk, který měl Sirem Jakary meč, a to znamenalo, že pokud pozná mě a Hestringa, tak bylo riziko, že odhalí Sirem Jakaryho. A ono se tak doopravdy stalo. Poznal mě i Hestringa. Kuky, lidi, stala se šílená věc, protože tady vedle mě sedí Sirem Jakary. Ahoj. A prostě tady šel týpek a měl Sirem Jakary merch a podíval se na mě, zamával mi, ale nevšiml se tady Jakaryho, takže je to v pohodě, zatím jsme neodhalili Jakaryho, teda oni neodhalili. A jo, tak jsme se šli teda vyfotit. A bylo to úplně v pohodě, protože na fotce nebyl Jakary. A potom se šel fotit ještě Hestring. A jo, Franto, pokud se díváš, tak tě pozdravuju. Hestringu, jaký je to pocit se vyfotit s fanouškem? Je to skvělý pocit. Takže lidi, už jsme se najeli a opouštíme. Bylo to výborný, že jo, Jakary? Ano, bylo to moc dobré. Bylo to výborné. Dobré, cením. Bylo to lepší než od Zdendy Polreicha. To teda ne, musíme jít někde do Prahy do restaurace Zdeňka Polreicha. Takže lidi, bohužel nás o tam vyhodili, protože máme málo odběratelů, že jo, Jakary? Ano, je to smutné. Takže dejte odběr. Dejte odběr. A i Hestringovi a Jakary. Dejte i like. Ano, i like. 100 000 lajků. OK, takže lidi, teďka se jdeme zahrát na střechu nějakého nákupního střediska 100 hráčů v reálném životě. Jaká to tady bude pořádat? Doufám, že to nebude ty vogo water bucket z tady toho střediska, to by bylo blbý. Takže water bucket dolů, to bychom nedali, protože kdybychom nedali ten bucket, tak prostě umřeme. No, a to by bylo dost na nic. Takže doufám, že nám Jaká nedá tenhle úkol, ale ty vogo, je tady páska. A když tady je taková páska, lidi, tak jediné, co můžete udělat, tak je to, že takhle překročíte. Teda podlezete. A můžete pokračovat nahoru. Takhle fungují pásky, lidi. OK. Je tady zamčeno, lidi? Ty bogo, a klouč je to? Takže je to v háji, je tady zamčeno, prostě to nedáváme. Mohl bych teoreticky rozbít to sklo. A to raději nebudu dělat. Jo, počkej, jsou kamery. Takže jdeme zpátky dolů, no. Jako jinak to nejde. No a ani ne, za minutu přišel sekuriták. Jak jsem nechodil? Aby nepadl, nech sníkala. To je, to mě říkali, že to No, to je takhle. Na realitu prostě takhle to je, takhle mě jsem všech poslal, tak není mnoho. No, jdeme do auta jako. Nemáme štít. Takže lidi, podruhé nás vyhodili, nemají nás tady rádi, kašleme na to a dáváme vám špatnou recenzi. Hestringu, řekni mi,
Kam teďka jdeme? Teďka jdeme do parku točit. Jdeme do parku točit. My jsme prostě stihli Jakariho event. A je tady sám Icer Jakary? Já teďka píšu e-mail adresu, takže dáš problém. Nám whitelist? Whitelist nevidí, není pro nikoho. Ne, to pro všechny heroji. Okej, no. Tak bohužel lidi, pokud tam bude prostě 101 lidí, tak to nestihneme, ale doufám, že tam nebude tolik lidí v tom parku. Potom jsem se konečně napojil na server a 100 hráčů v reálném životě mohlo začít, nebo spíš 3 hráči. Lidi, dostal jsem se na Jakariho event v reálném životě, to je neuvěřitelný. Dobrý den, pánové, no a dneska tady budeme točit 100 hráčů v reálném životě. Jsou tady jenom 3, ale to nevadí. Hestring, Trospy a Play. Ahoj. A první úkol zní, dotkněte se stromu. První, ono poslední. Všichni to zvládli, nehraje se na pozici. Okay. Takže dobrý. Nějaký parkour, takže 3 skoky takhle s obouma nohama. Mám to. Jeden hráč vypadne teďka. Takže. Bude mít šanci ještě obnovení, možná. Šáhněte na červenou popelnici. Kdo byl? To byl třetí. Máme tady hádku, koukám. Byl třetí. Já nemůžeme to rozhodnout, protože máme nůžky papír mezi váma dvěma teďka. Raz, dva, tři. Tři. Jo, vypadáváš, Hazard. Trospy. Super play, takže, díky. Takže pozor, musím zabanovat prvního hráče. Lomeno ban, bum a s bohem. Takže jsem bohužel vypadl, ale to nevadilo. Protože mi pak dali Jakary šanci se vrátit zpátky do hry. Akorát jsem musel porazit Playa a Hestringa v reálném souboji. Tak, ale tady na to budeme potřebovat ještě Trospy, Trospy se teďka vrátí do hry. Děkuju. Okay. Já už nemám šanci vyhrát asi. Děkuju. A sakra. Mám plný místo na disku, už to nemůžu točit. Prostě dáš mi nějaký bod ze stringu? Ne, Trospy, nedám, já musím vyhrát, já jsem nikdy nevyhrál Jakariho event. Teďka bude 1v1 proti Trospimu, každej z vás 1v1. Okay. A jakože mám zmlátit? Okej. Takový kombo. Takový kombo. Ty už máš 2 body taky trošku. 2 body, ty. Teďka přijde poslední úkol, ten nejtěžší. Tady už určitě vítěze. Takže, jak vidíte, tak tam na levo máme opravdu vysokou budovu. Takže vylezem nahoru a kdo dá velký kvůli dolů, tak ten vyhraje. Ne. Byl vtip, jenom jsem chtěl říct. Zbavili jsme se hloupého hráče. A teďka to už to rozhodnem. Tady Play teda vypadá, protože má 0 bodů, je mi líto. Je eliminovaný. Bohužel, ahoj. Ban. Kámen, nůžky, papír, ale ukončíme to kámen, nůžkem, papír. Okay, dobře. Okay. Raz, dva, tři. Je to na dvě výhry, pozor. Okay, okay. Takže jeden bod pro Trospyho. Dobře. Raz, dva, tři. Dva body, Trospy se vrátil do hry a vyhrál. Výborně. Gratuluju moc. Děkuju. Ty bohu, děkuju, Jakary. Takže ty bohu, lidi, vyhrál jsem si Jakary figurku. Je teďka sběratelská edice, kterou se žádný neprodávají. Takže děkuju, Jakary, děkuju. Není zač. Vážím se toho. Gratuluju. Děkuju. A jako mám hroznou radost a promiň Hestringu. No já prostě já jsem proto udělal maximum, hodil jsem prostě jako mobil do sněhu, tady vidíte, spadl jsem do sněhu, no běhal jsem, ale prostě Trospy jako byl lepší, no takže. Bohužel no lidi, snad se Hestringovi povede příště. Po eventu jsme hráči šli na minigolf a Jakary zapomněl, že není v Minecraftu a pokusil se vyděšit strom, bohužel neúspěšně. Takže lidi, jsme na minigolfu a je to naprosto šílený. No a možná vás to překvapí, ale skončil jsem poslední, jo, prohrál jsem. No a jelikož nám už za chvilku jel vlak, tak jsme šli na nádraží. Jo, hele, dámy a pánové, teďka už je tma, už jsme byli na minigolfu. Nevím, jestli mě vidíte, nevím, jestli mě to náhodou nepřestalo natáčet. A jo, potom jsme se rozloučili a každý jel domů. Byl to super výlet a třeba se někdy zopakujeme. Jo, to je všechno, dejte odběr, dejte like a zatím ahoj.